nastupuje nám na dráhu 3 štafeta PK Slavia VŠKZ. Na dráhu 4 štafeta T Slavia Chomutov. Na dráhu 5 auto Škoda Mladá Boleslav. A na dráhu 6 SK Radbuza Plzeň. Znakové úseky plavou za Slaví Plzeň Michala Štěrbová za Chomutov, Kamila Slabihoudová za Autoškodu Mladá Boleslav, Adriana Geregová a za Radbuzu Plzeň Eliška Gromanová. Po znakovém úseku v čele T Slavia Chomutov, těsně před domácí Slaví VŠ Plzeň na dráze číslo 3. Děvčata, vylejzejte stranou z vody urychleně, šup. A máme změnu pořadí v čele Slavia Chomutov stále, ale na druhé místo se dostala auto Škoda Mladá Boleslav. A pořadí stále v čele štafeta Slavie Chomutov na dráze 4 před štafetou autoškody Mladá Boleslav a jako třetí domácí Slavia VŠ Plzeň. Štafeta Slavie Chomutov zvítězí v této jediné rozplavbě v kategorii Žaček ročník 2002. Jako druhá doplavala štafeta autoškody Mladá Boleslav a jako třetí domácí Slavia VŠ Plzeň. A my půjdeme na štafetu Žaček ročník 2003. Já bych poprosil děvčata z předchozí rozplavby, aby opustili